Did you know that Czech Republic was the first European country which has made wearing face masks compulsory? This was valid until May 25. Today is May 26 and we are curious about what Czech people think about this. So, let's hit the streets of Prague and find it out. Česká republika je jedna z mála zemí na světě, která zavedla povinné nošení roušek, což trvalo až do 25. května. Dnes je 26. května. Jaké to bylo a jaký je váš názor na toto povinné opatření? Já si myslím, že určitě jako to bylo dobré opatření udělat, protože jako určitě se nějakým způsobem zamezilo, aspoň nebo omezilo šíření toho viru. A jako myslím si, že jako co se týče vlády, tak si myslím, že jako to rozhodli dobře, rozhodli to i vlastně, dá se říct, jedni z prvních, takže si myslím, že to byla dobrá volba a jako s délkou, co se týče trvání toho opatření, tak si myslím, že to taky bylo v pořádku, že vlastně zase je lepší jako nic neuspěchat a radši teda nějakým způsobem pokračovat jako opatrněji, než jako to nějak uspěchat, no. Že to nebylo úplně nutné zavádět takhle jako povinnost. Myslím si, že to nejde úplně ruku v ruce s nějakými základními právy lidskými. Osobně si myslím, že lidi, kteří chtějí nosit roušky, tak je stále nosí a ti, kteří nechtějí, tak je nenosí. Dává to asi smysl třeba možná v těch hromadných prostředcích nebo tak, kde se zabraňujete tomu šíření těch kapének, ale jako venku v tom úplně smysl nevidím. Myslím si, že to vzbudilo v lidech pocit bezpečí. Částečně, že to mají ve svých rukou. Vzbudilo to vlnu solidarity v tom, že si mohli navzájem pomáhat a sami se podílet na těch bezpečnostních opatřeních šitím roušek. Jaké to pro mě bylo? Bylo to pro mě nepříjemné, ale protože jsem část toho období se trvala na opuštěném místě na naší chalupě, na home officeu, tak vlastně jsem se s lidma tolik nestýkala a vlastně nějakým způsobem to bylo zase vzácné období pro mě. Tak myslím si, že za začátku to bylo adekvátní, protože nikdo moc nevěděl, jak se ta situace bude vyvíjet a bylo takový preventivní opatření. A v tuhle chvíli asi, kdy už to vypadá, že to je řekněme v nějakých mezích předvídatelnosti, tak je to adekvátní to nošení roušek omezit asi na místa, kde je člověk exponovaný, nebo veřejnou dopravu, nebo tak. No. Bylo to občas takové jako limitující nebo nepříjemné to nosit v určitých situacích, ale myslím si, že to jako celkově pomohlo zbrzdit šíření toho viru, takže myslím si, že stálo za to jako vydržet. Nosila jste roušku ještě před tím, co to bylo povinné? Ne. Nenosila. Už si nepamatuju, ale pravděpodobně ne. Ne. Ano, nosil jsem vlastně asi týden předtím už, protože moje přítelkyně vlastně má mámu, co pracuje v nemocnici, takže tam to bylo jako, že radši, ať to nosím. Ale musím teda se přiznat, že když jsem třeba šel do obchodu a nikdo tam nic neměl, tak bylo to jako dost takové, že se jako na tebe jako blbě koukají, no, ale jako pak se zjistilo, že vlastně to má nějaký smysl a v pohodě. Proč nosíte roušku teď, nebo respektive respirátor? No, tak protože ještě pořád si myslím, že jako má smysl to jako mít delší dobu, jo. Si myslím, že říkám, radši nic neuspěchat a jako mít to na sobě a víš co. Proč na sobě nemáte roušku teď? Protože jsme venku a není to povinnost a necítím se být ohrožen nebo v místě, kde bych byl exponovaný tomu, že bych mohl ten virus dostat. No. To vlastně vychází z toho, co jsem říkala předtím, že mi to přišlo zbytečné. Protože konzumuji svačinu. Myslíte si, že právě to povinné nošení roušek pomohlo zabránit rozsáhlé epidemii v České republice? No, myslím, že určitě nějaký podíl na tom, jako určitě to mělo, no. Možná trochu, ano. Myslím si, že to pomohlo, ale já mám svůj osobní názor, že část toho, že vznikne choroba, je způsobená zleknutí. To znamená i opatření, které sníží úroveň strachu a stresu, byť touto mechanickou ochranou je přínosné. A ne třeba jenom mechanickou zábranou vnikání kapénkové infekce. Já myslím, že záleží na tom rozpoložení člověka. Čím méně stresu, tím lepší imunita. To nevím, to nevím.
Nevím, jestli na to nějaký výzkum je, ale asi to jde z nějakých statistik vyčíst, ale neznám čísla. No, myslím, že jo. Snížilo reprodukční číslo. Ano, si myslím. V Jižní Koreji, Japonsku, Tajvanu či Hongkongu je právě nošení roušek v zimních měsících naprosto běžné. Jste proto, aby se tento zvyk zavedl i postupně třeba do České republiky? No, asi jako úplně bych to nějak nezaváděl, ale myslím si, že lidi budou teď po zkušenostech opatrnější, takže myslím, že jako dobrovolně to budou nosit a že opatření jako asi není třeba zavádět. Tak pokud by šlo o zvyk a ne o nějaké nařízení, že by to bylo povinné, tak s tím problém nemám. Já si myslím, že by to mělo zůstat na dobrovolnosti a že by to mělo posílit osobní zodpovědnost člověka, který je nakažený a vnímá, že má nějakou kapénkovou infekci a možná by bylo vhodné třeba toto opatření zavést, kdyby se vyskytla chřipková epidemie, tak pak bych to řekla, že to je rozumné. Já myslím, že to k tomu asi bude zpět postupně, no, že to je o zvyku a je to o nějakých kulturních tendencích a v tu chvíli si lidi zvyknou na to, že to je jakoby, že to není něco, co je divného, ale že to je adekvátní přístup k té situaci, tak myslím si, že se to časem zabydlí u nás. Asi bych uvítal dobrovolné spíš než povinné. Co vám osobně nejvíce vadilo na povinném nošení roušky? To, že se to nedá pořádně dýchat, nedá se v tom sportovat. Jako problém byl, když ty roušky nebyly, že jo, což má, že každý své pomocí musel nějakým způsobem sehnat, takže to by bylo asi lepší, kdyby zareagoval český stát, když to nařídil nějak líp, ale myslím si, že si lidi poradili. Asi, že se v nich někdy třeba blbě i dejchalo v nějakých uzavřených prostorách a že jsem prostě nemohl jako někdy právě třeba jíst nebo pít, když jsem byl někde mezi lidma a tak. No vlastně asi jako mi to nějak nevadilo, myslím si, že to bylo v pohodě. Spatřoval jste právě v nošení roušky nějakou výhodu? No, tak můžu si zpívat, když chodím, no, nikdo to nevidí. Jinak asi ne. Možná jsem přestala používat make-up. Zahřálo mi to obličej v chladných ránech. Jenom to, že to zbržďovalo tu nákazu, ale jako jinak nějaký praktický pozitiva to asi nemělo. Plánujete tuto zimu nosit roušku či respirátor, abyste se chránila proti virozám či sama nenakazila ostatní? Ne. V případě, že budu mít infekci, tak bych o tom uvažovala. Asi ne, já se toho tak nebojím, asi. Sehnal jste roušky, nebo jste si je musel vyrobit při tom začátku nouzového stavu? No z začátku jsem si je vyráběl, ale vlastně úplně nejsem v tom šikovnej, takže potom postupem času jsem si nějaké sehnal. Dostala jsem vyrobené od rodičů, no, takže jsem ani se nepokoušela sehnat sama. Oboje. Částečně jsem je dostala, částečně jsem je šila a něco mi dal zaměstnavatel. Jak byste zhodnotila reakci vlády na krizi a její zajištění ochranných prostředků? Tak asi to nebylo úplně ideální. Myslím si, že to měla vláda řešit dřív, když vlastně, co jsem se teda dočetla, nevím, jak to bylo doopravdy, ale už dřív existovalo nějaké, nebo někteří lidé upozorňovali v Poslanecké sněmovně a tak, že by to mohlo přijít i k nám, ten koronavirus, a vláda se podle mě na to dostatečně nepřipravila, když mohla. Vzhledem k tomu, že je to potkalo poprvé, tak si myslím, že ta reakce byla poměrně opravdová a upřímná, vnímala jsem tam snahu ty lidi ochránit, takže já to oceňuji, hlavně. Myslím si, že na začátku to bylo asi docela rychlé a správné řešení, ale pak postupně jakoby to bylo dost často chaotický a nebylo to jasně podložený třeba nějakýma datama, takže spíš v těch pozdějších fázích by byl skeptický k tomu, jak reagovali, ale ze začátku asi dobře. No, já si myslím, že byla dost zmatená, ale zase chápu, že to byla jako taková krizová situace a nebyla na to úplně připravená. Ale ty zákony, co vydávala ty dočasné, tak byly často takový zmatečný, až bych řekl. A poslední otázka. Využil jste karanténu jako vhodný čas na to udělat něco, co jste v minulosti chtěl, ale nebyl na to čas? Určitě no, jako využil jsem to hlavně k sebestudiu, trošku jsem víc četl knížky a vlastně přemýšlel, takže myslím si, že nějaký optimistický smysl v tom byl, no, při tom všem zlém. V
Skládala jsem hodně puclí. Věnovala jsem se zahradě, receptům, na které jsem neměla čas, a svoji rodině a klidu. Začal jsem číst a cvičit trochu.